Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dneska si spolu uděláme nechtíky, protože jsem na tom takhle. Takhle jsem se hodně dlouho neviděla. Ježiš, já jsem úplně zrudla. Většinou celýho dne vypadám takhle, prostě nevím, vole. Stres, nezvládám mluvení už ani s mobilem, vole. Budeme to ignorovat. Každopádně takhle mě neviděl reálně nikdo na střední, bez nechtů. Takhle jsem se neviděla ani já pěkných pár let, takže je to velmi nekomfortní. Neptejte se, co se stalo, radši, a jdeme si prostě udělat nechty. Dneska je teda 8.12., takže už si jdu udělat nějaké, jako ne úplně vánoční, ale chtěla jsem aspoň trošku třpitivý. Takže jsem si dneska šla koupit dva gelíky, jeden obyčejný bílej a druhý, vy to moc nevidíte, každopádně prostě růžový třpitivý. Minulý rok jsem si teda dělala přímo vánoční i s vločkama, ale tento rok na to nemám nervy, takže si uděláme takový obyčejnější nechtíky. Taky jste si hodně psali, ať udělám nějaké další video o nechtech, takže ho tady máme a jdeme na to. Když tak vám opět jenom připomenu, že tohle je postup, jak to dělám já, takže neznamená, že to dělám všechno dobře, ale dělám tak, jak mi to vyhovuje, jak mi to drží a tak. Takže dělejte, jak uznáte za vhodné, tak bych to řekla. Takže pokud máte nějaký... Právě jsem se zlomila štětec. Pokud máte nějakou radu, tak mi určitě můžete napsat do komentáře. Každopádně takhle je to... Jak to dělám? Jako první si teda obrušuju svoje přírodní nechty, abych tam neměla zbytek gelu a laku a tak. Taky jsem vám ještě chtěla říct, že jsem nemocná, takže můj hlas zní jak nějaký fucking robot. Takže mě takhle teď budete prostě poslouchat. Nebo to vypněte, to je prostě nápad. Každopádně byla bych velmi ráda, kdybyste tu zůstali a dokoukli video do konce. Jo, a když už jsme u toho, tak mě nezapomeňte podpořit lajkem a nějakým hezkým komentářem, protože z toho mám vždycky mega radost a všem to ukazuju. A taky nezapomeňte na odběr, protože většina z vás nemá odběr a to není vůbec pěkný od vás, takže mi ho dejte jako vánoční dáreček. Já vás za to naučím, jak si udělat hezký nechty. Pardon, já jsem s ní dala vtipnou kaši samozřejmě. Mám takový návrh. Co kdyby jsme si všichni dali předsevzetí na nový rok, že budeme snídat, protože já vám říkám, že 60% z vás nesnídá a já taky ne. A je to špatně, protože snídaně je základ celého dne. Myslím si, že tohle by bylo fajn hromadné předsevzetí. A taky to, ať si děláte nechtíky doma, protože prostě za ně vyplaznete 5 kg ve městě a reálně doma si to koupíte jednou, pak si jednou za čas koupíte gelík a vyjde vás to brutálně levněji. Takže to je very nice. Udělejte to. Jo. Každopádně nevím, jestli mám natáčet ty nechty, nebo to, jak mluvím. Co vás zajímá víc? Můj ksicht nebo moje nechty? Asi moje nechty, že? Když jste si zapli tohle video. No, já se omlouvám, já jsem dneska nějaká nahypená. Už mám teda obroušené to nechtové lůžko. Mám udělaný jakoby tvar prostě do obloučku, ať tam pak můžu nalepit ten umělý nehet. A teďka... se ještě postaráme o kůžičku, velmi důležitá část, kterou jsem v jednom ze svým videí jakoby nenatočila a dostala jsem za to bídu, že kůžička, nebojte se, jdeme na kůžičku. Mám tady někde takový ten olejček na to, ale fakt olejček, takže jakoby zastrčím si tady tím dřívkem, teda ono to není dřívko, vždycky to bývá ze dřeva, tohle je z plastu, takže zastrkáme tu nechtovou kůžičku a pak ji uřežu, jak maso chystá tady tímhle. Jo, prostě je to nějaký na tu kůžičku prostě, takže to prostě udělám a je to. Já nevím, jestli vám to jako ukazovat, ale podle mě jako všichni chápete, co máte dělat, ne? Nebo ne, já nevím. Chtěla jsem říct, že jdeme na zábavnější část, ale mě to upřímně moc nebaví. Každopádně, dneska jsem si koupila tady tyhle ty typy, klasika, všechno je z Nanny Nails a mám tady prostě tyhle průhledné typy, co tam mají takový ten páseček na nalepení, takže jdeme rovnou na to. Jako první si teda jdu vybrat velikosti, aby mi to hezky sedělo, takže let's go! Mám teda najít ty velikosti a použiju lepidílko a jdu si to prostě nalepit. Proč je to tak vohnutý? Teď použiju tady tyhle kleště z AliExpressu, ale pokud nemáte kleště, tak to uděláte normálně nůžkama a zkrátím to asi o... jako v létě jsem měla ještě delší nechty než je tohle. Každopádně teď to zkrátím tak o polovinu aspoň. Tak teď jdu teda nalepit druhou ruku, takže takhle to máme. A
Teď si jdu udělat teda tvar, udělám asi klasicky špičku, pilníčkem hezky takhle. Jakoby tohle bývá kámen úrazu, protože prostě já potřebuji mít všechno dokonalý a aby byly všechny stejný, takže let's go. Mám teda takhle tvar a takovou délku. Přijde mi to strašně kraťučký, ale tak to doroste. A teď jdu na tu druhou, no to bude horší, protože levačkou si to pilovat fakt vůbec neumím. Takže uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, tvar teda máme a vzhledem k tomu, že to chci fakt hodně pevný, tak použiju teďka tuhle bázi, pak to nechám vytvrdit v lampě. Po té bázi použiju tady tenhle gel. Je to vlastně jednofázový gel, který splňuje podkladovou, modelovací a finální funkci. Budeme mít prostě bázi a na tom ještě toto, ať je to tvrdý jako skála, takže jdem na to. Ne, nejdem. Zapomněla jsem jeden krok. Takže předtím nanesu primer, tenkou vrstvu na každý nehet. Ten primer prošel v roce 2020, takže jako nevím, jestli má tu funkci, kterou má mít, ale teď na to nanesu vrstvu tady téhle báze. A pak to následně vytvrdím v lampě. Teďka mám tu bázi takhle na těchto čtyřech už zatvrzenou. Teď to dám na tyhle čtyři a pak vždycky palce dělám dohromady, abych si to urychlila. Let's go a pak budeme pokračovat. Mám to tady na všech nechtech a teď použiju tenhle cleaner a utřu ten výpotek z toho gelu. Jo, pokud můžete, nejlíp si kupte takový ty polštářky, protože ty vatový tamponky pouští brutálně moc vaty, je to fakt na hovno. Jakoby nevím, z kterého jako důvodu to dělám. Každopádně teďka ty nechty ještě zdrsním, pak tam dám znovu primer a pak udělám tu vrstvu toho gelu modelovacího a udělám jakoby oblouček do C-čka. Takže jo, nevím, proč to dělám takhle, nevím, jestli to má dělat takhle, takhle mi to vyhovuje již hodně dlouhou dobu, takže nevím. Každopádně jdu to jenom takhle chce zbrousit a budeme pokračovat. Už to mám teda zbroušené a jak jsem říkala, dám teda další vrstvu primeru a pak jdeme na ten gelík. Každopádně už teďka jsou ty nechty pevné, takže bych teoreticky tam ani ten gel dávat nemusela, ale tím, že jsem ty nechty dělala celé odznovu, tak to radši dám, ať je to pořádně pevný. Hej, každopádně pokud máte třeba svoje nechty taky pevnější a pokud jako celek vám to jako drží pořádně, tak by stačila klidně jenom tady tahle vrstva. Ale moje nechty jsou úplně jako z papíru, takže tam jdu radši dát ještě tohle. Tak, takhle máme ten primer, necháme ho trošku zaschnout. Vezmu si štětec, jakoby ty štětce jsou úplně v hrozném stavu, ale furt se dají použít. Budu tam dávat fakt tenkou vrstvu a zkusím to udělat do obloučku, aby tam bylo jakoby C-čko, jako bříško. Jakoby ten štětec je úplně na hovno. Teď už to mám teda jakž takž hotový, takže to dáme na 2 minuty do lampy. Tyhle čtyři mám, jdu na tyhle čtyři, pak na tyhle dva a budem pokračovat. Už mě to nebaví, ale stojí to za to. To fresh, mám to rád. Každopádně cleaner a dodělám finální tvar. Já jsem jak strápený pes, každopádně takhle je to ready na barvu. Musím se pochválit, protože takhle hezky jsem si ten základ nikdy neudělala. Fakt je to úplně vyhlazený. Jde fakt vidět, že jsem se jako snažila, takže to mám radost. A teďka jdeme teda na ty barvičky. Na tyhle tři chci dát ten růžový třpitivej a tady na tyhle dva dám bílej a pak jakoby na tu špičku dám ten růžový třpitivej. Chápete, ne? To je jedno. Každopádně jdu teď dát na tyhle ty dva ten bílej. Takže si jenom takhle opráším ten prach. Vezmu si tady štětec 6. Let's go. Dáme tam tyňoučkou vrstvu, dáme to vytvrdit na 2 minutky a pak asi udělám ještě jednu vrstvu. Uvidíme, jak to bude průhledný. Tyvo, co to má za debilní texturu, fuj. To bude hrudkovatý, jak nějaká kaše. Jo, to je dost průhledný. Co jsem to koupila? Pane bože, Vanďo. No, teď jsem vytáhla tu druhou vrstvu, každopádně bude to chtít ještě třetí. Bílé máme,
ty zatím nechám tak, protože pak s nima budu pokračovat a teď jdeme na ty růžový. Tak to je ale jiná barvice. Hoši, mega změna plánu, ta bílá je hnusná jako prdel. Já prostě to odbrousím a vole, uděláme všechny růžový. Včera jsem to trošku nedodělala, protože jsem se strašně nasrala nad tím, že jsem koupila fakt blbý gery. Takhle vypadá jakoby ten finální výsledek a chybí mi 6 nechtů, takže to musím rychle dodělat, protože pak jdu na autoškolu, musím si vyfanout vlasy, namalovat se a potřebuji, abych prostě, když budu mít ruce na tom volantu, tak ať mám aspoň hezký nechty. Rozumíte, ne? Já nevím, co jsem vám už říkala, co ne, každopádně. Takhle mám ready teda ten podklad a jdu na to dát asi 4 vrstvy toho růžového gelu. Vždycky dám jednu vrstvu, vytvrdit na 2 minuty druhou, znovu. A poté čtvrté, na to vždycky dám tady tenhle gel quick finish, prostě závěrečnou vrstvu. A to je celé kouzlo, takže jdeme na to. Mám teda za sebou 4 vrstvy a jdu dát tu finální vrstvu a pak to dám zase na 2 minutky a šmitec. Právě mám po jízdě a potřebuji ukázat ty nechty. Co je? Vyspěcháme a ty začneš točit video. Takhle je finální výsledek těch nechtů. Měly být vánoční, moc vánoční nejsou, ale to nevadí, jsou třpitivý, takže jsou vánoční. Budeme to tak brát. A dneska jsem se koukala na svoje minulé video s nechtama a mega se mi líbilo, takže pokud jste ho neviděli, tak se na něj koukněte, protože mi přišlo funny a dobrý, takže mám mega rada, že se mi povedlo a je už půl roku starý, ale furt je dobrý, takže to je super, běžte se na něj podívat. To by bylo teda všechno, já děkuji, že jste se podívali na tohle video, že jste dokoukali až sem. Nezapomeňte mě podpořit lajkem, napsat komentář a nezapomeňte na odběr a zvoneček, ať vám nic neunikne. Tohle video znamení, že si máte dělat nechtíky doma, protože vás to vyjde levněji a je to sranda. Ne, dělám si prdel, trvá to mega dlouho, je to na hovno, ale ušetříte a to je hlavní. Tak jo, mějte se hezky a ahoj. Velká pusinka pro vás všechny.